Vítejte na kanále For Speedy Paws. Ve spolupráci s Fordogs, výrobcem vychytávek pro pejsky a pejskaře, jsem si pro vás připravila jednu super bleskovou velikonoční soutěž. Nažhavte dvě rychlé tlapky, jdeme na to! Určitě jste si všimli, že věci od značky Fordogs ráda používám už léta. No a všimli si toho právě i holky z Fordogs a dali mi pár věcí na otestování. Už jste u nás mohli vidět tenhle ten úžasný cestovní pelíšek alias polštář do kennelky. Pokud ne a zajímá vás nejen pelíšek, ale také jak na něj pejska naučit a přimět ho, aby na něm zůstal, pak určitě mrkněte na video. Odkaz najdete tady vpravo nahoře a taky v popisku pod videem. No a tentokrát díky Fordogs máme pro vás 7 vstupenek na blížící se Forpets, tedy veletrh v Praze, který si nemůže nechat ujít žádný pejskař. Kromě úžasného stánku Fordogs se můžete těšit na ochutnávky pamlsků a granulek, spoustu psích sportů a přednášek. Pejsci jsou samozřejmě vítáni a pro spoustu z nich to může být super socializace. Pokud je ale váš pejsek z velkých hal, spousty lidí a pejsků hodně nervózní, zvažte, jestli mu nebude lépe doma a jestli si veletrh neužijete více sami. Konec konců, určitě se ke svému chlupáčkovi nevrátíte s prázdnou. No ale teď už pojďme k tomu, co vás určitě zajímá. Jak získat volňásky na Forpets? Úplně jednoduše, stačí se ujistit, že odebíráte kanál For Speedy Paws a vybrat si video, které se vám líbí. V komentáři pod ním odpovězte na 3 jednoduché otázky. Proč jste si vybrali zrovna tohle video? V případě výcvikového videa odpovězte na otázku, jestli také děláte to, co tam ukazuju a jak to vašemu pejskovi jde. A v případě recenzního videa napište, jestli také takovou vychytávku používáte nebo jestli máte nějakou alternativu. No a třetí otázka je jednoduchá. Jaké video nebo typ videí byste na tomto kanále chtěli najít? Ze všech komentářů vylosuji na velikonoční pondělí, tedy 10.4. v 8 večer 7 z vás, kteří obdrží vstupenky. Čím více komentujete, tím větší je vaše šance na výhru. A abyste nemuseli jít sami, protože každý účastník může získat jen jednu vstupenku, určitě o soutěži řekněte také přátelům. Čím více vás budou komentovat, tím větší je šance, že vám společná návštěva Forpets vyjde. Tak to nezaspěte a já se na vás budu moc těšit v příštím videu. Mějte se fajn.